Dobrý den, dnes si ukážeme, jak naimportovat do kontroleru textový soubor souřadnic. Než se k tomu dostaneme, ještě malá poznámka k předchozímu videu. Možná jste si tam všimli, že ne všechna čeština tam byla ideální, ale pracuji na tom a už jsem odeslal další balík překladů do Carlsonu, aby to zaimplementovali. Takže pojďme zpátky k importu. První věc, co uděláme, je, že klikneme na tlačítko Import pod záložkou Soubor. Tady vidíte u typu souboru obrovský výběr typů z jiných prostředí. My si necháme uživatelsky definováno a klikneme na Vybrat soubor. Vybereme typ souboru. Většinou to bude textový soubor TXT a nebo CSV. Já osobně mám radši soubor CSV, který je v Excelu přehlednější a lépe se s ním pracuje. Takže vybereme soubor standardně jako v jakýmkoliv průzkumníku, čili musíme jít do jiného adresáře, v bodech vybereme a modrou fajkou potvrdíme. Tady si vybereme formát, čili P je jako bod, X ová souřadnice, Y souřadnice, výška a D description jako popis. A tenhle mes nebude v další verzi. Takže tady už vidíme náhled bodů. Když se podíváme na detaily, tak nám to ukazuje, že budeme nahrávat 15 bodů a v těchto rozsazích čísel bodů. Jinak máme tady další možnosti, jestli ten textový soubor je oddělen mezerami nebo čárkami. Máme tady různé možnosti, včetně jenom XYZ, což je pro body, které jsou v mračnech, takže je opravdu velká variabilita toho, co lze načíst. Takže klikneme na zelenou fajfku a máme načteno. Nyní si boty můžeme zkontrolovat. Klikneme na tlačítko body, anebo pokud máme mechanickou klávesnici, jako například kontroler Washington, tam můžeme navíc ještě stisknout trojku. A zde máme krásný seznam bodů, které jsme načetli. Tady se trošku zastavíme a projdeme si editaci. Pokud vybereme bod, třeba 5005, klikneme na info a získáme podrobné informace, které pak můžeme přes tuto ikonu importovat jako HTML soubor nebo jako PDF. A máme tady označení, jestli je to importovaný soubor, nebo to může být měřený bod, nebo vypočítaný bod. Popis souřadnice. Pokud jdeme do upravit, tak my si tady můžeme změnit souřadnice, změnit popis a změnit kód bodu a případně i přidat obrázek a můžeme ho i vyfotit. Někdy je to užitečný mít k bodu obrázek, když to je třeba, já nevím, šachta nebo pryska nebo cokoliv. Je to potom vhodné pro další zpracování. Chci se zmínit o nastavení, do kterého se dostanete přes ikonu tady těch dvou ozubených kol. Tady vidíme v nastavení název pole, tyhle položky, názvu pole, jsou neměnné a tady v tom zobrazit název, tak ty můžeme měnit a editovat.
Takže teď se vrátíme zpátky do bodu a vidíme tady ID bodu, nebo číslo bodu, a tady je east, tady je sever, výška. Když půjdeme do nastavení, tak my vidíme, že tady máme east a chceme tam dát něco jiného. Takže místo east zadáme východ. A tady to y, to je pro křovákovo zobrazení. Dáme obnovit položku, zelená fajka a hned vidíme, že už je tady východ, sever. Samozřejmě někdo, komu se to nelíbí, může si dát třeba západ. To už je úplně jedno. Další možnost je, že si můžeme přidat datum a čas, případně výšku výtyčky a poznámky. Takže když tohle všechno zakliknu, podíváme se, tak tady máme datum, výška výtyčky není, protože jsem tam ty body naimportoval. A poznámka, které můžeme udávat ke každému bodu. Já to dám pryč, zjednodušíme to. Tak máme tady důležité souřadnice a to je to, co nás především zajímá. Další kontrola je vizuální, kdy klikneme na ikonu zeměkoule a vidíme přehledně polohu měřických bodů i podrobných bodů. Je to užitečné pro kontrolu, jestli jsme při importu omylem nezaměnili souřadnice x a y. Toto je pro dnešek všechno. Pokud máte nějaké dotazy, dejte mi je do komentářů nebo pošlete e-mail. Pokud vás tyto videa oslovily, dejte mi odběr. Děkuji za pozornost.